Takže zdraví, já vás vítám u dalšího videa. Tohle je video z The Warrior Kinesis Thief, to znamená, že velmi originální zloděj. Sice ta hra byla dřív, že jo, vím o tom, ale teď už se mi podařilo to si ji stáhnout. Takže dáme tačítko play a já to dlouho nebudu dělat, takže se netěšte moc. Před chvílí jsem to taky natáčel. Ale sice to bylo dobrý, že jo, ale nejhorší bylo, že tam webkamera nebyla, takže jsem to, že jsem je vybila, takže jsem to dal teď na bečku. Dobrý, už. Sice to je takový trochu pomalejší, ale nevadí. Tukrát to vdám. Takže painting. Aha. Takže mobil phone, určitě ne. TV. Nic. Toaster. Dvě věci už mám. Statue, to je tady. Ne, co tady? Game console. Já tam hned statue. Rychle. Tady nic. The painting. Je hovno. Tak jdeme tady takhle nahoru. Game console. Co ještě? Stamp album. To je v jiném pokoji. Klíček. Čat? Ne. Šipy tady. Jo, tady. Už já to možná dám. Money. Ale teďka vím, že když půjdeme zase dolů. Tady. To se dá otevřít. A když dáme. Co mám ještě říct? Gold bar. Gold. To je zlato. Co je? Love and mother. Jako fat. Ale víš, že když půjdeme do garáže, tak my můžeme to prohlídnout. Keep searching. Money. Není to jídlo třeba? Ne. Co to tu lávon? Máver. Lávon máver. Nic. Co třeba tohle? Asi počkáme, než odejde někam. Ty
ty svině. Litr. Jo. Dám ještě jedno, protože tentokrát si věřím, že to dám celý. A že... Mikrovlnka. Mám. Do blendera, ne? Money. No, no, nějaký věci jsou hardcore. Laptop. Samozřejmě, že když si chce, pokud si budete chtít zahrát, tak pod popiskem máte stránku a tady. Ještě nevím, k čemu to bylo, ale tak nikdo neví. Já už vím. Víte, k čemu to bylo? Víte, jak máte takový ten trezor? No tak vlastně od toho máte ten, jako když to otevřete, jako když to uděláte, tak abyste to jakoby vypojili, aby jakoby se možná přišel. No takže to je kvůli tomu. Statue, ne. Office key. Děj. Bracelet. Jako bracelet nevím. To třeba tady. Ani. Ale váza. Co to je vase? Sedm tisíc! Víte, co si za to koupím? GTA 5, notebook, druhý monitor, nový počítač. No. No, no, to víte, boháči se vždycky mají. A teda čus!